Střílečka na Filozofické fakultě zasáhla všechny. Jak ji již využívají levičáci? Novela zbraňového zákona je v jednom bodě velmi kontroverzní. Hrozí násilné odzbrojení celé politické opozici? Trumpovi prý nezávislí soudci totálně zakázali ucházet se o post prezidenta Spojených států amerických, píší některé nadpisy na mediálních spermatech. Ukážu vám, jak novináři americké takzvané demokracii vůbec nerozumí. A jak je na tom německé školství? To a o něco víc se dozvíte ve 52. politicky nekorektních zprávách roku 2023. Vítejte u zpráv, které nastavují zrcadlo všem profesionálům, a to ze studia, které má 6 metrů čtverečních. Tak už i Česká republika má za sebou brutální hromadnou střelbu a bohužel i ve světovém stylu, kterou opět zneužili levičáci a dokonce sám ministr vnitra. Ten totiž v den, kdy ke střelbě došlo, několikrát vyzýval k šíření pouze ověřených oficiálních zdrojů a jako správně ideologicky naladěný soudruh doplnil, že ruské trolí farmy jsou již aktivní. Ano, fakt to řekl. Podle všeho bychom ale od těch oficiálních zdrojů věděli vše se zpožděním. Podle toho, co mi posílali lidé za informace, ve srovnání s tím, kdy byly ty samé informace nakonec předány veřejnosti, bylo zpoždění mezi neoficiálním a oficiálním sdílením i desítky minut dlouhé. Jediná informace od neoficiálních zdrojů, která se později nepotvrdila, byla ta o údajné partnerce střelce, která se i po jeho smrti měla dále pohybovat po Praze. Jinak předchozí zastřelení otce, identita střelce a dokonce i jeho telegramový účet, na který si psal deníček a který zveřejnil patrně jen pár hodin před samotnou střelbou, se mezi lidmi šířilo rychleji než v oficiálních zdrojích. Komunikace ministerstva vnitra jednoduše vázla jak v případě vraždy v Klánovicích, tak i nyní. Pokud by bylo potřeba sdílet důležité informace, které by vám třeba mohly pomoci utéct z místa, kde by se mohla pohybovat nebezpečná osoba, měli byste velkou šanci, že by vám tu informaci spíš poslal kámoš na Messengeru, než ministr vnitra na Twitteru. Těžko říct, čí je to chyba, protože se jedná o první takto šílenou školní střílečku, nemáme s čím srovnávat informační výkon policie a vnitra. Samozřejmě nutno dodat, že více dat, tedy více zkušeností a více stříleček, opravdu nepotřebujeme a jsem krutě rád, že jich fakt víc nemáme. Situace se ale bohužel okamžitě chytli moderní levičáci, jejichž hlavním cílem je prostě zakazovat a omezovat ostatní. Na internetu tedy již visí online petice za všeobecný zákaz zbraní. Zatímco slovenští levičáci zneužili dvojnásobnou vraždu před gay klubem v Bratislavě k šíření LGBT lobby a k prosazování tzv. Manželství pro všechny, čeští levičáci v podstatě znásilnili 14 mrtvých a pár hodin po střelbě vyvěsili petici za úplný zákaz zbraní pro všechny fyzické i právnické osoby. Takzvaný expert, kterým je pan Vojáček, jenž měsíce všude v médiích komentoval válku na Ukrajině a pak se zjistilo, že nemá žádné kompetence o tom dělat ze sebe experta, prohlásil, opět jako zcela nevzdělaný expert na CNN Prima News, že české zbraňové zákony jsou příliš benevolentní. Levičáci totiž moc dobře ví, že jinak než přes brutální citové vydírání to nepůjde. V České republice je přes 300 tisíc držitelů legálních zbraní. Evidentně, jediná díra v systému se nachází v selhání psychiatra, tedy jednotlivce, který neodhalil magora v mladém blondiákovi, či ve způsobu a testování a komunikace mezi policií a lékaři všeobecně. Nedostatek mentální léčby je celkově ve společnosti obrovským rizikem. Možná by bylo fajn vždy hledat skutečné příčiny. Kdyby nebyl legální držitel zbraní, tak by bodal, což je daleko těžší způsob, jak někomu ublížit, a kdo ví, zda by obětí třeba nebylo ještě více. Tyhle přesmyčky, že za všechno můžou ty neživé věci, které jsou ve špatnou chvíli ovládány člověkem, prostě nikdy nepochopím. V souvislosti s událostmi na Filozofické fakultě vyšlo najevo, že po dvou čteních ve sněmovně leží novela zákona o legálním držení zbraní a střeliva. Některé její body by mohly teoreticky zabránit tomu, aby měl magor možnost dále legálně držet zbraň.
Jiné body jsou ale, jako již tradičně, řekněme, znepokojivé. Nebo spíš diskuze o nich a teorie, co to může způsobit, znepokojivě působí. Sám Vít Cenzuršan, který v den střelby na Filozofické fakultě tvrdil, že diskuze o zpřísnění zbraní není na stole, najednou otočil a chlubil se, že diskuze na místě je. Nicméně ta novela zákona o zbraních opravňuje Policii České republiky preventivně zabavit zbraně legálním držitelům zbraní, kteří budou někomu například vyhrožovat na sociálních sítích násilím nebo budou příslušníci extremistické organizace. Lékaři budou moci nahlížet do registru, aby věděli, zda jejich pacient je držitelem zbraní. A přidá se speciální psychologické vyšetření. Psychologické vyšetření. Ano, samozřejmě, bude-li to mít smysl, ale preventivně odebírat zbraně za příslušnost k extremistické organizaci? Zprávy ministerstva vnitra každý rok uvádí, že extremistická je opoziční SPD. Budou členové, fanoušci či třeba jen voliči SPD považováni za nebezpečí? Nevíme. Víte, proč to nevíme? No, protože ten extremismus není nikde výslovně definován. Proč? Protože čím ohebnější definice, tím víc prostoru k šikaně nepohodlných. Stejně jako v policejní internetové jednotce proti terorismu se pracuje proti takzvaným dezinformacím, tohle bude výkřičník pro všechny, kteří si chtějí nechat zbraň, ale zároveň se jim fakt nelíbí, co vláda dělá. Nahlas říct, co si myslím, a co když mě označí za extremistu a seberu zbraně, tak raději držet hubu? Past sklapla. Autocenzura. Německo čelí skvělému multikulturnímu obohacení. Minulý týden jsme se bavili o francouzském školství, kde jsou učitelé v podstatě v ohrožení života a udával jsem i jeden příklad z Německa, kde došlo k hromadnému napadení učitele i ředitelky školy. Jak vyšlo najevo, je to problém celého německého školství. Dokumenty, které byly utajovány a unikly do médií, ukazují i na to, že došlo například ke znásilnění na toaletách. Úplně všichni, kteří se dopouští rvaček a dalších násilných incidentů na školách, mají migrační původ. Jedná se o děti novoněmců anebo novoněmce samotné. Mezi podzimem 2021 a jarem 2022 došlo na německých školách k 16 incidentům a jejich popis je popisem naprosté brutality. Násilí novoněmců na školách je v podstatě už něco všedního. Jak je tedy možné, že to německé rodiče tolik neštve? No přece jim v televizi říkají, že se to neděje tak často, aby bylo pravděpodobné, že se to bude týkat většiny rodičů a pořád je lepší si nechat islamizovat vlastní zemi a zároveň ji nechat utopit v zelené bídě, než volit takzvané populisty, pravicové extremisty a další nálepky skryté v jediné reálné německé opozici. Násilí by muselo být tak moc rozšířené a naštvat tolik lidí, že by se museli lidi skutečně naštvat, ale hlavně trvale ignorovat všechna mainstreamová média. Jenže, jak praví klasik, člověk je chytrej, ale lidi jsou hloupí a nebezpeční zvířata. A máme tu sport. Podíváme se, jak pokračuje závod o Bílý dům. V čele závodu jsou dva staříci, z nich jednomu už pomalu z končekin čouhají lana, kterými manipulují lidé v pozadí, a ten druhý je Donald Trump. Média se začala radovat z toho, že jemu stát Colorado znemožnil ucházet se o funkci prezidenta v roce 2024. Tamní nejvyšší soud mu totiž zakázal zúčastnit se tamních republikánských primárek. Česká média, která o případu informují, to berou jako rozhodnutí nezávislého soudního systému, který je součástí nejdemokratičtějšího systému, tedy systému Spojených států amerických. No, akorát, že vůbec. Systém soudnictví v USA je čistě politický. Prokurátory volíte a mají své názory. Mají moc rozhodovat o vyšší trestů či o vazbách. Proto ti, kterým kampaň platil George Soros, například ani zabijáky a znásilňovače, neposílejí do vazby a nechtějí kauce. Soudce nejvyšších soudů jednotlivých států USA pak dosazuje guvernér toho státu. Soudce nejvyššího soudu celých USA dosazuje prezident Spojených států. A jak Trump v době, kdy on byl prezident, dosadil tři naprosto konzervativní soudce do nejvyššího soudu Spojených států amerických, kteří pak například jednotlivým státům po desítkách let umožnili vlastní pravidla například pro potraty, v Coloradu všech 7 zasedajících soudců dosadili guvernéři z demokratické strany. Všichni nejvyšší soudci státu Colorado jsou myšlením demokraté, tedy progresivisté. Sranda je, že ani přesto nebylo vyloučení Trumpa z tamních primárek úplně jiné strany jednoznačným rozhodnutím.
Trump v úvozovkách prohrál 3-4. Navíc ani to neznemožňuje Trumpovi ucházet se o hlasy voličů v Kolorédu, pokud vyhraje celonárodní primárky republikánů. To zkrátka soud jednoho státu nemůže rozhodnout. A neúčast Trumpa v primárkách navíc nejspíše nebude hrát roli. I kdyby se nakonec nezúčastnil kolorédské primárky, podle všeho primárky v téměř všech ostatních státech, možná třeba až na Floridu, zvítězí. A stejně se Trumpovi právníci mohou odvolat k nejvyššímu soudu Spojených států, kde mají konzervativci, dosazení republikány, převahu 6-3. Kolorédský výrok nejvyššího soudu navazuje na nepokoje v lednu 2021, kdy se krokem a v naprosto pohodovém tempu do amerického kapitolu dostalo několik stovek lidí. Většina si tehdy s policisty dělala selfiečka, dalších pár desítek z nich ale kradlo v kancelářích a dělalo bordel. Dva z nich policisté zastřelili, další sedí u soudu a prokurátoři opět v mnoha případech se zaplacenou kampaní od Soroše neustále Trumpa obvinují z toho, že na celé události měl podíl a celou akci v Kapitolu demokraté neustále nazývají pokusem o převrat. Trump totiž měsíce tvrdil, že mu volby byly ukradeny. Je sranda, že jsem pro vás v politicky nekorektních zprávách jen v tomto roce zhromáždil tolik důkazů, že ve volbách v USA v roce 2020 byly masivní podvody, že lži médií o tom, že v tomto případě lže Trump, mi přijdou až směšně smutné. Stejně jako mi smutné přijde to, že lidé věří, že v USA je vzorová funkční demokracie. Přitom soudy, které jsou v České republice alespoň na oko odděleny od politické moci, v USA otevřeně tvoří další politickou mocenskou skupinu, která má moc měnit zákony, či dokonce rušit již desítky let platné rozsudky bez předchozích změn těch samých zákonů. Sečteno a podtrženo, rozsudek v Coloradu je jen výkřik do tmy a ničím jiným než gestem tamní garnitury demokratické strany. Vůbec nic to neznamená. Novináři, kteří nadepíší článek o tom, že Trump již není způsobilý se vůbec ucházet o Bílý dům, jen a pouze ukazují naprostou neznalost a ideologickou zaslepenost. A máme tu kulturní frontu. Poté, co jsem v těchto zprávách probíral školství v Německu, se podíváme na kulturu toho českého školství, které je pod tlakem různých neziskovek a ty jsou zase placené ze zahraničí. Neziskovky, které tlačí na české školství, jsou tak v podstatě agentky zahraniční mocnosti, která se mimo demokratický proces a zcela bez politického mandátu snaží změnit celé naše školství bez ohledu na politické programy kandidátů kandidujících v České republice. Jeden příklad za všechny je petice za zlepšení a zkvalitnění tzv. Sexuální výchovy v českých školách. Vede ho neziskovka Consent. Ta je placená americkou ambasádou a Sorošem. Součástí zlepšení sexuální výchovy, krom emocí, pornografie, souhlasu a podobně, je samozřejmě i genderová identita. Součástí reformy této oblasti českého školství, kterou v petici navrhuje neziskovka placená Spojenými státy a Sorošem, je i vytváření bezpečného inkluzivního prostředí. Naprostě LGBT, NSDAP a transfanatické lobby. Placené ze zahraničí. Ale to nevadí. Prachy jsou až na prvním místě. Někdy mi přijde, že demokracie je podle progresivistů už asi taky přežitek. A máme tu kopčasí. Na streamu 19.12.2023 jsem vám představil detaily dohody, která vzešla ze setkání COP28. Rád bych tímto upozornil ještě jednou na to nejhorší, co dohoda obsahuje. Předně, boj za poroučení větru dešti nás má do roku 2050 celosvětově stát v rozpočtu 2,5 trilionu korun. Ne, nespletl jsem si anglický překlad. Skutečně se jedná o 100 bilionů korun celosvětově každý rok, který vám všem někdo v podstatě ukradne tím, že je z vašich daní utratí za takzvané zeleněučké věci a zákazy pro vás. Jednou z věcí, na kterou se dohoda zaměřuje, je násilné propagování takzvaných zelených aut, respektive elektroaut.
ta jsou sice neuvěřitelně nespolehlivá a porouchávají se daleko častěji než auta, která nám chce svět zakázat i podle dohody z COP28, ale je to údajně zelené. Dohoda dále obsahuje genderovou rovnost a vymýcení chudoby. Protože chudoba se zákazy a umělým zdražováním všeho se ještě prohloubí, je to poměrně zvláštně ulhané. A protože celá ta dohoda je založena na dohodě pařížské, která přikazuje snižovat teplotu stylem komunistického poroučíme větru dešti, je jasné, že se jedná o velkou klimalobistickou dezinformaci. Ale hlavně nezapomeňte, že každý z vás na to dá tolik peněz, které drtivá většina z vás nikdy v životě ani neviděla, ani neuvidí a v podstatě si ani pohromadě nedokáže takový obnos představit. Tímto vás zvu na seminář o dezinformacích mainstreamu. Uskuteční se 31.1.2024 od 17 hodin na Praze 1. Pro účast na tomto semináři je potřeba poslat 50 korun na níže uvedené číslo účtu a do poznámky pro příjemce uvést kontakt na vás, telefon nebo ještě lépe telefonní číslo. Těším se na vás.